připomínám, že dnes je sobota 1. června 2013 a vy stále posloucháte vaše oblíbené rádio, Rádio Blaník. Magdalena Chtivá a nám nezbývá nic jiného, než se s ní pokusit spojit. Haló, tady Impulzovi. Dobrý večer, tady Rádio Blaník. Ježišmarja, pardon, já jenom pro jistotu, víte, já uvolávám pro všechny rádia. Pojďme tedy k vaší žádosti. Napsala jste, že byste chtěla někomu popřát a zahrát tu písničku. Jo, to je pravda. Chtěla bych popřát mý bejvalý lásce dodatečně k jim 40. narozeninám. Je to láskou muž, nežel? Samozřejmě. A jaký? Víte, on má strašně velký... Tak, myslím, že tohle naše posluchače nezajímá. To ne, nechte mě dopovědět. On má velký a dobrý srdce a já bych mu chtěla k jeho 40. nám popřát všechno nejlepší a jak se říká, hodně toho zdravíčka. A co mu zahrajeme? No, já doufám, že naše holky z privátu už jsou na místě a připraveny, takže bych poslala tu co jsem vám poslala. Cigi, miláčku, užij si to a nezapomeň se zase nikdy zastavit. Bereme i kreditky a vám hodně a Rádio Blaník děkuje za zavolání a připomíná, že dnešní první přání míří do Měšic u Prahy k panu Tomáši Černohorskému alias Cigimu, který dnes s malým zpožděním slaví své 40. narozeniny. Přejeme příjemný poslech.
Naposled buď chlap, snad chtěl si mi to ulehčit. Tornado víckrát se nevrátíš, než zkoušíš mi to psát.